Vítám vás u dalšího videa ze hry Brawl Stars. Dneska tady máme video o Spikeovi a hry se Spikem. Chtěl bych hrozně moc poděkovat za podporu u minulého videa, protože se vás tam sešlo přes 30 tisíc. Dali jste pod video 2600 lajků a to je na nynější poměry a na celkově ty několika měsíční události naprosto skvělý výsledek. Takže díky vám za to. Pokud bychom pod tohle z toho video dali třeba 2000 lajků, tak by to bylo úplně super, protože si nemyslím, že video jako jen tak video se Spikem prostě přece nemůže překonat opening, protože v poslední době nějak to zjišťuju, že opening je tak jako jediný, co vás zajímá. Pokud budeš tady dolů dát ten like, tak se koukni, jestli mě odebíráš, a pokud ne, tak mě začni odebírat, protože by to bylo úplně super. Už chci zase těch 100 tisíc. Já vám teďka něco povím, jo? Hudbičku, všechno, pozadí. Psal se květen 2018, což je za 2 měsíce rok, a já jsem docílil 100 tisíc odběratelů. Přesuňme se do současnosti, uběhlo 10 měsíců a já jsem přišel o 1500 savů. Já vám něco ukážu, dejte mi vteřinku. Víte někdo, co je tohlensto? Nevím, jestli to tam jde přečíst, ale tohlensto je prosím pěkně YouTube button a YouTube buttony se dávají za 100 000 odběratelů a ano, já mám opravdu doma YouTube button, ale nemám těch 100 000. Takže prosím, přihlaš odběr, děkuji. Už se mi jako delší dobu smějete, že proč mám zapojený sluchátka, když vlastně mobil zapojený není. Já nevím. Tyhle, to vždycky tak zdržím. Zkráceně, můžeš dát like, můžeš přihlásit odběr a můžeš zakoupit merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku. Jak můžete vidět, Spike mám teda už na úrovni 2, pár mi jich padlo. Většinu jsem neotravil, většinu jsem koupil. 134 pohárku není nic wow, ale hraju s ním chvíli, takže mějte nějaký to pochopení. A zase vás trošku připravím. V levém dolním rohu si všimněte prosím pěkně těch 9 Big Boxů a 97 Brawl Boxů. Příští video z Brawl Stars jsem si 100% jistý, no 98% jistý, že bude video o openingu. Mám v plánu otevřít 106 šestek, protože pokud to říkám správně, tak ve svém největším openingu Petráček otevřel 105 šestek a my jsme si dohodli takovou válku, a to tu, že se budeme prostě přehánět v openingách. On udělal opening o 105 šestkách, já udělám opening o 106 šestkách. On třeba udělá opening o 107 šestkách. Pokud nenasadí tu laťku vejš, což prosím, nedělej to, jo. Prostě blíží se opening, bude naprosto úžasný a čekám momentálně na tu 106. čestku a ještě na Karla, až ho přidají do hry, což vlastně ani nevím, je dost možný, že už tam je. Já jsem, co tak koukám, tak Karl ve hře ještě není, přidají ho až někdy později a v tu chvíli, až ho přidají do hry, udělám opening, protože bude velká pravděpodobnost, že mi tam padne. Velká nebude, ale nějaká pravděpodobnost, že mi padne, tam bude a to je asi všechno. Pokud by vás třeba zajímalo, jak jsem se vlastně dostal ke Spikeovi, tak čistou náhodou mi Spike padnul z minulého openingu. 34x Jesse, novej brawler, ty vole, to si děláš srandu. A musím říct, že to bylo velice nečekané a velice neočekávané. Co? Co? Nečekal jsem to, jo? A jsem hrozně rád za Spike'a, jdeme se na to vrhnout. Se Spike'em hrozně rád hraju showdown, tak si dáme showdown a podíváme se, jak mi to se Spike'em dneska půjde, jo? Vy jste byli hrozně nepřející, vy jste mi úplně říkali, kolik tisíc pohárků máte a jak moc dlouho tuhle hru hrajete, že? A že pak přijde nějaký Ogi, otevře si pár čestek a padne mu Spike. Jo, no, tak nějak to bylo prostě. Přeji a bude ti přáno. Joj. Jedna nevýhoda Spike je ta, že má fakt strašně, ale opravdu strašně málo HP. Ale má úplně úžasný etek. Fakt jakože miluju tu jeho... Škoda. Řekneme si pár takových zásadních pravidel, ok? Spike má hodně málo života a když říkám hodně málo, tak myslím fakt hodně málo. Což znamená, zdržujte se melee fightu a držte se radši někde v dálce a na ostatní brawlery útočte z větší vzdálenosti. A vždycky, než vlezete do nějakého křoví, tak ho zkontrolujte, protože se tam může schovávat nějaký hajzl, který vás během pár vteřin sundá, protože vy máte co? Vy máte Spike, ten nemá absolutně žádný HPčka. Oh shit, ale má úplně skvělou ulti. Nesmíte být kret. Mám teďka 1900 pohárku, což znamená, že budu hrát ještě chvilku a budu mít hit za 500. Hajzle. Mám 1900 pohárku, za chvilku budu mít tady se někdo pustil taky. A za chvilku budu mít prosím pěkně Dynamika, který je od 2000 pohárku. Tohle to svině dává za dost. To je prostě, nesnažím to. Wow. Málo HP, a Spike na dvojce, že jo? Ahoj, Shelly. Další Brock. Já se pomstím tomu minulému Brockovi tím, že zabiju tohohle Brocka. Doufám, že ho zabiju. Skvělá věc je to, že Spike vystřelí ten svůj
ten svůj klasický attack. A on se pak ještě rozdělí. Jsem prediktnul. Každopádně teď jsem se dostal jako k čestkám, což je sice fajn, ale bojím se, že tady na mě každou chvíli někdo buffne, jo. A protože teď tam někdo vstoupil. Ne, El Primo, ne, ahoj, čau, čau, já vlastně tady vůbec nechci bejt. Já nevím, co tu dělám. El Primo má 9. Vem, wow, no tak to běž do háje, no tak to běž do háje. Ne. Já bych to mohl zakempit, já bych si mohl vlíct do křovíčka, dotáhnout to do top 3, ale takhle to hrát úplně nechci. Dáme si třeba Siege. Siege jsem nehrál snad s ničím jiným než se Spikem a musím říct, že co jsem hrál tak 3x tenhle mod, tak nevím, jestli jsem byl táhaný spoluhráčema, ale myslím si, že jsem Siege ještě neprohrál. Náš Brock spí, skvělý, mohl by ses taky jako zbodit. Oh, kaktus další. Jak vidíte, on mě teďka trefil těma postraníma, teď mě trefil tím hlavním dokonce. To jsem dostal za dost. Nechápu, jak jsem tohle z toho mohl přežít. Teď jsem se měl vyhýlovat, ale zabil jsem tam jejich, zabil jsem tam jejich Spikea, mě zabil jejich Dynamike. A máme tady Ivana, Ivane, mohl by se sakra probudit. Děkuju, Ivane. Ivánek se probral, dámy a pánové, tak už to je 3-3 a ne 2-3, výborně. Teď jsem dal dva krásný hity. Použiju super. Bude to třeba. Teď bych to tady vyplácal. Oni už mají pět šroubů a sestavili si robota. Bomba. Takže jsou zase oba týmy na nule a jde se stavět znova. Kudy on půjde? Robot půjde zprava. Dobře. Když se k robotovi přiblížíte moc blízko, blbečku blbej. Když se k robotovi přiblížíte moc blízko, tak začne útočit i na vás, ale jinak je targetnutý na tuhle tu budovu. Zpomalíme ho, blbečka. Jak vidíte, jak se teďka otočil na mě, robot je dole. Ty vole, ale ta Penny tady s tou turetou, to si jako dělá srandu, ne? No a máme půlku v řiti. Máme půlku v řiti a jdeme sbírat rychle. Jdeme sbírat, protože si musíme sestavit vlastního robota. Základem v tomhle game modu, novým game modu, mimochodem, pokud jste neviděli video, tak koukněte nahoru. Tak základem toho všeho je robot, prosím pěkně. Pustil jsem šroub, Ivane, prosím tě, vezmi ho. Díky, Ivane. Hej, kdyby se všichni brawleri jmenovali takhle, tak prostě říkat brawlerům takhle jménama, to je hrozně vtipný. Ivan, tady máme Ivko, tak mu budeme taky říkat Ivan. Oba jsou to Ivanové, jak tak koukám. Náš tým sestavil robota. Výborně, takže teď jdeme dopředu my. Já se budu držet za naším robotem a připravím si svoji super abilitku. 65%, 60, 57, 56, 53, 49. 43, jde to tam hodně dolů a obávám se, že už máme po robotovi, ale sundali jsme jim toho víc než oni. Což znamená, teďka jdeme sbírat tyhle ty šrouby a těch máme víc, ať můžeme sestavit zase vlastního robota. Tentokrát hodím super abilitku, trefím s ní úplnýho. No, každopádně vedeme, jako šroubku máme teďka úžasný počet. Můžete mi přestat psát v tom messengeru? Děkuju. Máme jich 11, prosím pěkně. Další Siege je za 3 vteřiny, mohli byste ještě sebrat 1-2. Výborně. Máme tady robota level 12, ten už sfialověl a dokonce si řekl, že bude agresivnější, tak natáh rukavice. Jdu jim tam pomoct teda, nevím, jestli k něčemu úplně budu. Teď jsem auto-aimnul, jejich kaktusák jde pomáhat, ale hraje to líp než já. Oh, já jsem tam chtěl ještě něco přihodit. 0% sundali jsme je s tím, že tady ten mod trvá díl, takže jsou za něj pochopitelně větší odměny a jak můžete vidět, za výhru jsem dostal 10 poárků. Nevyhodnotili mě jako star playera, ale vůbec ničemu to nevadí, protože pořád mám výhru. Vyhrál jsem i star token, mám dohromady 50 tokenů za výhru, což znamená, že mám 98. čestku a ještě jeden velký token a budu mít 10 big boxů. Jako goldy teďka potřebuju fakt i jako sůl, když se můžete podívat, protože já jich mám 70, sice nemám vlastně ani brawlery, který bych upgradeoval, ale prostě už se potřebuju nějak pohnout. Mně se v těch Českách skrývá tak velká budoucnost, ale nemůžu to použít, protože prostě furt čekám na to video. Už aby to tady bylo. Siege miluju. Ten mod je prostě skvělej, skvěle vymyšlený a baví mě, takže ho zapnu znova, uvidíme, s kým se setkáme tentokrát. Tentokrát tady máme Jesse, Brocka a Colta, pokud jsem se nepřehlídl, v nepřátelském týmu. Náš tým se skládá z Dynamika, Brocka a mě jakožto Spikea. Takže tým v pohodě, nevím, jestli jsem tam úplně co udělal, asi moc ne, každopádně šroubek jsme stihli ukrást, tak teď se tam na mě docela jako vrhli. Připadám si tak trošku slabý, abych řekl pravdu. Byla k něčemu? Ne? Pochopitelně, že ne, proč bych se taky trefil, že jo? Robota se staví oni tentokrát, to vypadá. Pokud neseberem tohle s tou, pustíš to? Fajn, stavili robota, ale jenom trojkovej, takže jako není to nic nezvladatelného, myslím si, že se s tím poradíme celkem snadno. A už můžeme zase sbírat další šrouby, asi, protože už máme zase dva. Nebo jak ono to funguje. Tady se řídí jejich robot, máme tady Colta, o kterého jsem se postaral. Ten Brock určitě nepůjde na mě, takže ho sundám takhle ze zádu.
na robota s pomalým. On jak stojí, tak se to hezky trefuje, musím říct. Robot je dole, máme 62%. Docela jsme se zadejchali, první kolo jsme si zase prohráli, dali jsme jim náskok a teď to zase budeme muset otočit. Mají 4 šroubky, já mám pocit, že se zase vytvoří robota a že to... Seber to. Dobrý, seber ještě ten. Sakuro, seber ten jeden. Dělej. Ne, to měla být remíza, proč ten šroub nestihl odletět, ty vole? Dobře, tak musíme teďka přežít tohohle z toho robota a pak už si sestavíme našeho nejsilnějšího a vyhrajeme hru. Teď ale máme úkol předtím. No, nevím. Nevidím to úplně hezky. Fajn, 13%, teď to musíme otočit. Teď jdeme sbírat šroubik, protože jich tady teďka bude hrozně moc, hrozně rychle se tady budou teďka objevovat. Takže jdeme sbírat. Ty běž do háje, možná něco trefím. Ne, netrefil jsem dokonce ani tu turetu, kterou jsem si byl skoro jistý, že jsem trefil. Výborně. Každopádně, tentokrát to musíme otočit a budeme mít jedinečnou šanci se dostat na jejich stranu a vyhrát to tam. Máme jich teďkonc... máme jich 12. Teďka 13. držím, 14. budu držet, pokud mě nezabijou. 14. držím, tamhle se drží 15. Jak to, že jsem ani jedno netrefil, halo? Máme 15-kovýho robota, což znamená, že teďka prostě musíme sundat 100% jednou hrou, ale ten jejich brok utíká. Ten jejich brok utíká a má, dostal docela skvělý nápad a to ten, že nás prostě zničí. Protože tady zbývá 1800 těch hitpointů. To se mu naštěstí nepovedlo, protože ta tureta se obránila a samozřejmě já jsem tady dost pomáhal. Ale jdu se podívat na tu druhou stranu, jestli tam něco zmůžu, jestli můžu nějak pomoct ještě. Obávám se, že ne. Obávám se, že tam nic neudělám, proboha. Což znamená, máme 7%, oni 19. Zase se sbírají šrouby. A máme posledních pár vteřin na to, aby jsme to otočili. Ten jejich brok je strašně otravný. On se teďka fakt hodně snaží tady dostat. To ale už nemůžeme otočit, si myslím. Tady jsme si vyměnili killy, skvělý. Tohle to už neotočíme, OK. Což znamená, Ogi to zase bude muset vzít do vlastních rukou, jasněčka, já se tam vběhnu. Na to kašlu, na nějakou jejich turetu. Oni tam mají turetu, která má 9%. Tak nic. Fajn, to se nepovedlo. Tohle by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr, koment, kupte merch a nezlobte se na mě, že jsem tak špatnej. Ahoj.